Pam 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 pam. Tak, prosím, tu někde změnit oblečení. A budu si trochu zastantovat. Tak, oblečení jsem si nějak změnil. Doufám, že to je dobré oblečení pro stanty. A můžu si jít zastantovat s mojí oblíbenou motorkou Batty. Takže čus, lidi, moje jméno Lukora z mého dalšího videa. A v tomto videu si uděláme další stanty v GTA 5. Tak, užijte si video a čus. Tam přes 100 lajků. Tak, jsem tady u prvního stantu. A ten první stan bude takový, že musím skočit do tamtej garáže, jestli to vůbec půjde. Tak jdeme na to. Je to vyzkoušet. Aha. No tak půjde to, ale musím tam dopadnout s motorkou, no. Tak, už jsem tu u dalšího pokusu a můžem to jít zkusit znova. Tak, jenom si počkám, až budu moct jet a jedu. Ne! Ale skoro jsem tam byl, skoro. Ještě jednou vám chci poděkovat za zhlédnutí v minulých stantech, je to neuvěřitelné. Bylo tam přes 100 lajků. Za to vám moc děkuju a můžeme jít zkusit znovu ten stan, no. Tak, jdu. Ne! Vždycky takhle naletím. Ne! Sakra. Au, no, ještě se zabí. Děláš si srandu. Jo, dobré, tak tenhle snad máme hotový a můžeme se přesunout na další. Yes! Jak fail it? Super, no. Ne! Děláš si srandu. Takže jsem tu u dalšího stantu a ten stant bude takový, že se budu muset rozjet a dopadnout tam na tu střechu, no. Nevím, jestli to bude možné, ale zkusíme to. Jsem ready a jedu na to. Musím se rozjet pořádně. Pojď! Ne! Děláš si srandu! Proč zrovna tam nahoru? A jo, dobré, tu jsou schody. Super. Dobré, mám motorku a jdu to zkusit znova, no. Tak, jsem ready. A jedu. Tryhard. Já jsem idiot prostě. Jako fakt? Asi bych měl přestat stantovat. Není možné toto. Tak jsem ready. A jedu znova, no. Nabírám rychlost a pojď. Teď jo! Fakt! Já jsem taký idiot. No tak jedu znova. Teď už tam musím dát aspoň tam vyskočit. No! Ale ne takhle. Au. Fakt, děláš si srandu. Co je, teď mi to samo vždycky zabočí. Tak jedu znova. Tak ale aspoň na tu malou střechu to chci skočit. No, ne! Ne! Super, no. Já když tam dopadnu, tak i tak spadnu, no. To je úplně jedno.
Vždycky mi to zabočí. Ach jo. Takže dali jsme to a můžeme jít na další stand. Ne, dělám si srandu. Musíme to dát, hele. Jo, pojď, pojď, pojď! Ne! Ach jo. No jo, skončí už eventa. Jo! Jo! Yes! Dali jsme to! Juhu! Jo, tam můžu se přesunout asi dnešnímu poslednímu stantu. A, no, jdeme na něho. Aha. To bylo nějak moc easy, ne? Tak já jsem tady u třetího a to posledního stantu. A to je, že se od tamtoho keře odrazím na tamtu střechu. Já vím, že to jsou furt samé keře a střechy, ale... Co naděláme, no? Ten to vyzkoušet. Aha. To bylo nějak moc easy, ne? Super, no. Tak já bych dal ještě jeden sad, když tohle bylo tak lehké. OK, tak jdu najít další. A se bojím, že mě to úplně vyhodí, nebo... Úplně mě to tu drtí. Takže já jsem tady už čtvrtého a to posledního stantu. No, nevím, jestli to nazvat jako stant. A to bude takové, že tady musím vjet a dostat se na tamto první jako... Na tom mostě prostě. Nevím, jak se to říká. A tak... Jdu to zkusit, no. Tryhardím. Ajajaj. Možná to bude docela lehké, no. Oh, oh, oh. Co je? Jo? Oh, takže bychom si to projeli ještě celé? A tak jo, můžu to zkusit. A se bojím, že mě to úplně vyhodí, nebo... Úplně mě to tu drtí. Já tam nechci dát plný plyn. No, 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 prostě to jsem říkal. O, to dáme. A už jenom tam. Ne. Jo, super. Tak, to máme. A já už bych se tu s vámi rozloučil. Uvidím se u dalšího videa. A čus.